Výbor pro zákazníka, no. Ježíš, to by mě bavilo. Co by tě bavilo? No tady je, takhle si vozit zákazníky. Já tady na tu pořádnou, že já jsem chtěla cigáru, tady před tomu nebo nevím. No to je. No a já mám chtěl jako, že... A já taky povozil. Jo, to se nás povozil pěkně. Táto, tak se nás jednou vyvez. Že jo? To je hustý, ne, ale... Či jo. Já tady si dal přednost. Asi ne. Už jsme tady viděli jako bouračku, ty z Jaguara. No, tady prostě kusí nestalo Jaguar, byl ty za 60 Škoda. No to tady dá to je. Na město tohle. No a tamhle, hele, tamhle jsou auta, to tam nahoře. Jsou přivezený třeba právě ty vývozy, nebo přívozy, nebo to řekne. Co, přivezený auto jako... Prosím tě. Ale tady stojí naše To se pásmo. vejde. No. No, čas jezdíme na tu hlavní, tam jezdíme. No, já dám cigáru, to je tak kuřárníčko, že jo. Jo. No jo.